jak funguje zákon přitažlivosti. Jdu natáčet něco, co po dlouhé době jsem chtěla vyzkoušet, kdy dříve jsem to hodně preferovala, ale banány v této kvalitě jsem ještě neměla sušený. No a tak říkám dětem, tak si někam sedneme a já to půjdu natáčet. A doufám, že kolem mě a za mnou nepůjde 150 000 lidí. Jenom jsem si udělala tak jako legraci. Vyberu si lavičku a sednu si, našteluji si telefon a samozřejmě nešlo 150 000 lidí, ale ten vesmír za chvíli zareagoval. Ten zákon přitažlivosti mi to normálně okamžitě dal a za mnou šlo asi tak, já nevím, 20-30 lidí. Kdy další šli dál ještě, se k tomu připojovali. A samozřejmě ty lidé, těch 30 nebo 35 lidí nebo 40 lidí se postavilo takhle kolem skoro kolem té lavičky, kdy tedy to bylo velmi zajímavé. Takže jsem samozřejmě banán nenatočila. Takže pojďme si ten banán natočit teď, kdy se podíváme tedy, mám novou lavičku, bez lidí, sice za mnou budou holuby, ale snad to dáme. Takže pojďme na ten banán teď a nyní. Takže v minulosti, když jsem se věnovala tedy stravě, tak jsem samozřejmě si kupovala velmi často i tyhle ty sušené prostě plody. Většinou teda nesířené, nešířené, prostě aby to nemělo žádnou chemii. Samozřejmě banány jsem v té době ještě neměla. Měla jsem mango, měla jsem ananas a tak dále, ale teda tohle plody ne. Tak se na ně podíváme, jak vlastně chutnají. Takže v podstatě to vypadá tedy takto. Nesmí vás zmást, že ty banány jsou vlastně jakoby některý jsou černý, já potom budu ještě natáčet jeden druh a ten tak černý není. Jo. Jsou takové vyloženě, jsou tmavý, ale prostě uvidíme, jak budou chutnat. Voní teda pěkně, voní to vyloženě příjemně. A chuťově, jako výborný, ty si budu kupovat. Takže doporučuju nešířený banány skutečně vyzkoušet, protože mě to teda chutná. Se mějte krásně.